Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa. Dneska je to video, nevím, tam má stáhnout Goat Simulator. Jako první najdete na prohlížeč, tak napište playmood.org. Já si tady asi budu mít, já nevím, protože já nevím, to pořád hledám, už tam mám. A do vyhledávače napíšete Goat. Promiňte. O a něco seká, já jsem moc omlouvám. Tady překlikává. Prostě tady jsem někde najdu. Goat Simulator. Goat Simulator si napište. Dejte download. Stanete to první a tohle první. Pak najdete do aplikaci Zyhiver, kterou si stáhnete normálně přes obchod Play. Dejte download a tohle si stáhnete, dejte otevřít a dejte instalovat. Já už to instalovat nebudu, protože už to instalovat nemám. Teď tak, dejte zobrazit a tohle si podržte, dejte kopírovat. Dejte tak, Android BB a klikněte na tohle. Jo, pak se vám to začne, že já už to mám, mě už to nejde. Jo. Jak si to všechno tak uděláte, tak najděte na tu aplikaci, na ten Goat Simulator. Už se vám to zapíná, vás tady ukážu dva kravinky a vy na to vyboutáte šipku nebo kliknete na to. On to načte a už hráte. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Asi ne, tak dejte like. A tím čau.